Papežská misijní díla uvádí. Můžu se zeptat? Mami? Hm? Můžu se zeptat? Právě si to udělal, Františku. Co je to adorace? Co je to adorace? Posledně jsi byla smutná, že jsi zapomněla jít na adoraci. Zkusím ti to vysvětlit. Na co se teď nejvíc těšíš? Já se těším na prázdniny a hezké počasí. Mm-hmm. Na sluníčko. A že budeme společně zase jezdit na výlety. Jako v loni, jupí! Já se na ten společný čas taky už moc těším. A pamatuješ, jak jsme byli před rokem na horách? Jasně, mami. Jak jsme leželi na louce, všude to vonělo synem, kolem lítaly motýly a mouchy. A bylo nám tak nebesky krásně. A takhle intenzivně může člověk zažívat pocit štěstí, naplněnosti a krásy v kostele na adoraci. Když je v blízkosti nejsvětější svátosti. To je tělo Pána Ježíše proměněné v hostii, které se uchovává v kostele ve svatostánku. Většinou se nám ukazuje v monstranci, v takovém tom zlatém slunci. Před nejsvětější svátostí klečíme, protože tím vyjadřujeme naši úctu a veliké díky za vše, co pro nás dobrý Bůh udělal a dělá každý den. A co tam děláš, mami? Jenom se díváš, klečíš a jsi potichu? Klečím. Někdy mám zavřené oči a v tichu se snažím zaslechnout, co mi v mém srdci Bůh říká. Jindy mu povídám o svých trápeních a nebo se třeba někdy modlím misijní růženec. Aha. A mami? Ano. A co je to misijní růženec? To je dobrá otázka. Tak na to si odpovíme příště.